Takže ahoj a vítejte u 16. dílu MCP Aktualit, kde si ukazujeme novinky a zajímavosti z Minecraftu na mobily a tablety. Po čtvrt roce, po skoro 3 až 4 měsících, tu máme další MCP Aktuality. V té době 3 až 4 měsíců nám vyšla verze 0.11, ve které moc extra novinek nepřibylo. Nějaké ločky a nějaké ty věci, už si to zase pomalu rychle nevybavuji. Nicméně včera a předčerejškem, tedy o víkendu, se konal Minecon 2015 v Londýně. No a jak v sobotu, tak i v nedělu, a ta neděle byla zajímavější, byla tedy MCPE blog tam samozřejmě a nějaké video už jste mohli ode mě vidět už včera přímo z té konference, z toho bloku samotného MCPE od Tomasa. No a co je ještě zajímavější, tak mám tu pro vás zachystaný souhrn novinek, které by se tady měly objevit ve verzi 0.12.0. Jsou to vlastně novinky přímo tady od vývojářů, takže snad všechno, co vám tady teď ukážu, se tady v následující verzi 0.12.0 ukáže. No to by bylo teda všechno. Doufám, že se vám dnešní MCP aktuality pojaté pro verzi 0.12.0 budou líbit. No a my tedy jdeme na to. Novinky z MCPE Minecon 2015 Londýn. Jako první věc tu máme, že by v MCPE měli přibýt zombie vesničané. Villagery už tam máme a budeme tam mít tedy zombie villagery. Další věci, které tu kolem toho jsou něco okolo pracovních míst, samotnému oblečení těch zombie vesničanů, zemědělců a tomu všemu. Takže myslím si, že zombie vesničané, to bude zajímavost, na kterou se určitě těšíme, a bude to zase nějaký nový mob. Další věci, tu máme pojišny. V MCPE by nám tady měly přibýt pojišny, což si myslím, že je super, budeme běhat, budeme skákat, nevím, na co všechno už ty pojišny jsou, je jich hromada a hromada. Bude to teda zajímavé v kreativu, jestli to tam bude po pojišnu postupně nějak seřazené, což nejspíše jo, no bude to teda zajímavé, ten kreativ asi budu muset nicméně nějak pozměnit. Nicméně pojišný a k pojišným, tedy samozřejmě ty vařiče, nebo jak se tomu říká, ty stojany, ve kterých budeme kuchtit ty naše lektvary chutné, možná nechutné. Nicméně Minecraft Pocket Edition 0.12.0 pojišný. Další věcí, kterou tu máme, bude kovadlina, takže budeme moci opravovat naše nástroje, myslím, že to je super, kovadlina se bude hodit, no a podobná věc. Na vylepšování, no možná už tušíte, ale tam bude až za chvíli. Nicméně máme tu tedy kovadlinu. Další věc, kterou tu máme, je Spring and Snake, takže budeme sprintovat, no a budeme se krčit. Což si myslím, že je super, tady vidíte ukázku nějakého módu, který byl pro verzi 0.9.5 a teď už by to mělo být teda nedílnou součástí té následující verze 0.12.0, takže krčení a sprintování v MCPE. No, tato věc teda není z MCPE, to není ze hry, ale je to zajímavost, možná někteří už tušíte. A to je to, že pomocí vašich například ovladačů, klávesnic a dalších věcí pro s operačními systémy Android a iOS už byste mohli a měli ovládat MCPE. Takže takové například ty levné tablety kolem 2-3 tisíc od GoClevu, jak máte v pouzdře, tablet 7-palcový k tomu klávesnice, nebo občas, nevím jak to je teda teďka, ale já jsem si asi tak před 2 roky kupoval oddělitelnou klávesnici, která byla teda na klasické USBčko, nevím, teďka už těch tabletů vím, že na ty klasické USBčka moc není. Takže pomocí těch vašich ovladačů a klávesnic a všeho možného příslušenství na ovládání bude tedy moci ovládat MCPE. Myslím si, že tímto MCPE trochu už to nebe, když by to bylo s těma klávesnicama, už si myslím, že to není takové to MCPE, prostě to dotykové. No nevím, myslím, že to bude zajímavost a super věc, no ale jak to tady bude rozšířené a to se uvidí, až to vyjde, až to bude trošku teda rozběhlé. Nicméně ovladač a klávesnice a jejich konektivita k samotnému MCPE a ovládání. No a další super věc, na kterou jsme se těšili, už nám ji slibovali, nevím od jaké verze, 0.8, 0.9, nevím, už hodně verzi nám ji slibují.
A ano, je to Nether. Nether by teda měl být 100% přidán, konečně nám by měl nahradit ten Nether reaktor, který tam máme. Takže Nether portál, šup do Netheru, nevím teda, jak to bude z velikosti, jestli to bude nějak už teda nějak v těch limitovaných starých světech jakoby taky tak velké, nebo jestli to bude nekonečné samozřejmě v nekonečných světech. No, uvidíme, ale určitě tam teda bude Nether, takže konečně už se zbavíme toho Nether portálu, což byla sice teda Nether reaktoru, což byla zajímavost v MCPE, kterou nám vždycky záviděli, všichni se ptali, jak to kraftíme, no a teď už se ptát nebudou moci, nejbrž postavíme Nether portál. Další věcí, kterou tu máme do MCPE 0.12.0 by měly být přidán enchanting, no a samozřejmě který enchantingu i zkušenosti, takže budeme konečně si moci vylepšovat naše meče, krumpáče, lopaty, motičky, myslím, že to je všechno, nebo ještě něco dalšího, vylepšovat a budeme tedy muset pro to vylepšování získávat zkušenosti. Nevím, jestli to bude teda, jak to je taká v PC, že to bude prostě z těch zvířat, z kopání uhlí a nevím z čeho možného všeho. Vím, že v PC verzi ty zkušenosti kopáním uhlí přidali, myslím, ve verzi 1.3, ale jak to tady bude teďka v MCP, jestli to tam nahrnou všechno, nebo taky nějak postupně to získávání zkušeností, to nevím, ale určitě super věc. Enchanting verzi 0.12.0. Další věcí, a u té se ještě chvilku zastavím, kdybych jsem tady zapomněl jednu věc, spíš jeden obrázek dodat, až by měl tady být 100% přidán redstone do verze 0.12.0. Víte, že ty bloky tam máme. Když je vykutáme, tak to my si máme redstone, ale nejde pokládat, nebo nemáme. No prostě nějak to tam teďka s tím redstonem, já už si to ani prostě pořád nějak mění. Vím, že tam přidali redstone blok, ale měl by teda být už snad používatelný, určitě v tomto roce, není tady napsaná verze, nevím teda, jestli 0.13 ještě počítají do tohoto roku. Víc jak dvě verze určitě nebudou, jedna, dvě maximálně tento rok. A to si myslím, že tohle je určitě zajímavá věc. No a další věci, kterou tu máme teda přímo na obrázku, jsou oceloti, kteří měli být přidáni v minulé nebo v předminulé verzi určitě. Nýbrž nepřidali se tam, no a měli by být teda přidán jako další mob po zombie villagerech ve verzi 0.12.0. Další věcí, kterou si tu můžete všimnout, je ještě, čeká, ten obrázek mi nějak zmizel, jo, tady ho mám, no nicméně, tady na tomto obrázku tedy si můžete povšimnout za těmi servery pozadí MCPE, které bylo ve verzi 0.7, bylo to pozadí, které ještě nebylo pohyblivé, bylo to takové jednotvárné, možná vy, kteří jste MCPE hrali před rokem a půl, dvou, mi se pamatujete, nicméně v té době se začaly rozšiřovat tady jen servery, jak na PC, tak MCPE, nevím, jak to bylo s konzolovými verzama. Nicméně u PC to zůstalo, pokud se nepletu, a u MCPE to ztratilo. Nicméně Realm Service jsou servery přímo od Mojangu, no Microsoftu, já tomu vždycky budu říkat Mojang. Jsou přímo servery od Mojangu, které nepodporují pluginy, takže jsou vlastně úplně čisté a vy vlastně platíte za to, za ten provoz serveru vlastně Mojangu. Nevím, jaký to má extra výhody, no, nevím, nechápu tento smysl úplně těch Realm serverů, nikdy jsem se o ně nějak moc nezajímal, takže nemám vám tomu co dále říct, nicméně Realm servery teda po 5 verzích by měly být přidány ve verzi 0.12.0. Další věcí, kterou tu máme, vidíte, že to tady někdo vytvářel na to mod a teď už by se to mělo zase stát nadílnou součástí MCPE 0.12.0, by mělo být teda přidáno počasí, nevím teda všechno, zapadání slunce, vlastně to vlastně sněžení, pršení, bouřky, nevím teď všechno, všechno tak to možné, ale prostě počasí tady přidáno ve verzích 0.12.0. Další věcí, kterou tu mám, a vidíte, že tohle je, k těm juboxům se to myslím nestahuje, ale stahuje se to k té klasické minecraftové hudbě, která už by teda měla být přidána, takové ty, když jste v jeskyni nahoře, prostě taková ta uklidňující melodická hudba v Minecraftu by teda měla být přidána v Pocket Editionu, takže už se budete moc poslouchat pro někoho otravnou a pro někoho jako docela fajn hudbu, která je teda v Minecraftu a měla by být přidána do MCPE 0.12.0. Další věcí, která by
měla v následujícím updateu přibýt, jsou mob hlavy, takže zombík, creeper a nevím, co všechno tam ještě jde přidat, už, já už teď si nespomenu zase tak rychle na všechno, nicméně mob hlavy teda přidány v MCPE, takže už mimo helmy si budete moci nasadit i nějakou tu zajímavou mob hlavu do MCPE, skeletonní hlava například ještě. Takže to jsou mob hlavy. Další věcí, kterou tu máme, jsou tedy květináče, takže už si budete moci nějaké tu květku zasadit do květináče a někam mu dát, někam mu položit. To jsou teda květináče v MCPE. Další věcí, která by tam měla být přidána, jsou Iron Golemové, o kterých se taky mluvilo už celkem dlouho, ale nikde nic, nicméně Iron Golemové. No a tou poslední věcí, kterou tu mám, je loďka. Samozřejmě loďky nám přibyly v 0.11.0, ale měly by být teda v následujícím updateu loďky od všech možných různých dřev, takže akorát barva loďky, barva toho dřeva. No a to teda je zatím o všech těch věcech, které by měly být přidány v MCP updateu na 0.12, všechno nevím, možná tam ještě nějakou přibyde, určitě mnoho bugfixů. Nicméně tohle si myslím, že bude update, který bude druhý největší, myslím po tom slavném updateu 0.8, 0.7, myslím, že to byl ten update 0.8, který byl taky hodně velký, 0.8, pokud se nepletu, takže byl docela na tu dobu velký update, a tohle si myslím, že bude další, možná i větší update, a což asi možná určitě ještě větší update než tohle. Takže pokud teda bude přidáno tohle všechno v MCP 0.12, to bude určitě ten největší update, který MCPE za svou dobu mělo. A to by bylo teda asi pro toto video všechno. Doufám, že jsou tady novinky a všechno ohledně MCPE aktuální nebo spíše budoucí verze líbilo. Pokud se vám teda dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud mě ještě nemáte v odběrech, tak si mě můžete určitě přidat do odběru, a pokud máte nějakou otázku, uvidíme se u dalšího videa, například z MCPE. Já bych se tady s vámi rozloučil, hrajte Minecraft, hrajte všechno možné, mějte se pěkně a čau.